mléčnou sektoru, tak nám začala postupně padat výkupní cena mléka, která nám padala až do září letošního roku. Do toho přišlo ukončení režimu mléčných kvót, do toho se nám ještě v letošním roce promítlo to opravdu rekordní sucho, takže spoustu vlivů, které se sešly především pro producenty mléka v České republice, které byly negativní. Teď co s tou situací můžeme dělat a co s tím hodláme dělat do budoucna? Záměrem ministerstva zemědělství, mým i této současné koalice je, aby živočišná výroba v České republice se nejenom že nepropadala nebo nestagnovala, ale abychom snad dokázali nastavit jako trajektorii toho růstu ve všech kategoriích na oblasti chovu skotu, ale i v těch ostatních, protože mnoho z vás tady třeba jste i chovatele jiných druhů hospodářských zvířat.